Ahoj lidi, s tom dalšího videa. Dneska tady máme zase další video z Minecraftu. Příště bude video i z Fortniteu, ale máme to zase video z Minecraftu, ale Minecraft, ale pokud se dotknu hnědé barvy, což je za mnou, ale tu se nesmím dotknout. Vytěžit ji taky nesmím, takže pokud se dotknu hnědé barvy, video končí, spíš hnědé, jo, hnědé barvy. Když se dotknu hnědé barvy, video končí okamžitě. Takže tak, ty jo, nesmím se dotknout hnědé. To bude hard, protože já jsem zvyklý těžit stromy. Tady toto se nepočítá, tady toto se nepočítá, tady toto může. O, pozor, pozor, pozor. Musím dát mezerní, tady to zase nepočítá, tady toto, to bych musel se dotknout buď ze země. Já si musím dávat ale opravdu bacha. Tady. O, pozor, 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 to taky, to jsem taky zapomněl. Že ovce může taky nás trolit. Jak se říká, ovce trolí více než člověk. Takže tak. Wow, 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 ty krá, ale ovce, ovce, ty jedna, dejte like pro tu ovci, když já ji nenávím. Vy vlastně možná si říkáte, že jsem plný blázen. No, je to pravda. Je to pravda, no. Co s tím budem? Už tak. Nemilosrdný kraftění. Proč? Já to nechápu. Nesmím se dotknout hnědé barvy, OK. OK. Jestli jsem nějakou tu barvu nedotkl, protože já se nesoustředím. Já jdu rychle honem honem. Tady to se nepočítám, protože to je tráva, to je i prostě to je i to zelená, takže tady to se nepočítá, to je dvoubarevný. Okay. Vlastně hnědé barvy, to by nemuselo být těžký. Vlastně tady ty videa budeme dělat častěji. Tyhle ty videa budeme dělat častěji. Hnědé barvy. Je tohle hnědá? Je tam hnědá. Je tam hnědá. Tak je tam hnědá, ale i počítá se to i ve vodě. Počítá se to i ve vodě. Pozor, počítá se to i ve vodě, takže... Yes, tady nebude tak moc hnědé. OK. A jdem, ty kráso. Tam je hnědá, nedobrý. Ale tady toto se taky počítá, voda se taky počítá. Takže opatrně, opatrně, ale hodně opatrně. Bojím se trochu, protože kámo... Mohl jsem jít třeba ani... Ne, já jsem nechtěl, já se učím kraftit. Dominik Crafter. Dominik Crafter. Ty krásu. Ale tady to je sice hnědé, ale jsem se hlavně dotknout i crafting table. Takže je to extrémně hard. Počkej, já jsem se dotkl. Počkej, lidi, napište mi do komentářů, jestli jsem se dotkl této barvy. Já nevím. Dotkl jsem se jí? Tak možná tak trošku. Já nevím. Já jsem dával pozor, ale já nevím, jestli jsem se jí dotkl. Já jsem... Ta... Ježíš, tady toto se nemá, tady toto se nepočítá. Já vím proč. Tady to se nepočítá. A ještě jsem se nedotkl té horní. Horní jsem se nedotkl. Pozor, já vím, proč se to nepočítá. Protože já, když jsem tam dal ten crafting table, když jsem dal tam crafting table, tak tam byla normální tráva, takže to se nepočítá. To se nepočítá, to se nepočítá. Jestli mi to uznáte nebo ne, ale ještě se to nepočítá.
Protože kdybych se opravdu dotkl hnědé barvy, to bych musel. Tady třeba by vznikla hnědá, tady třeba, takhle, a dá na to ruku. Takže nepočítá se to. Ale teď jak se dostat dolů? Já nemám water bucket. Jo! No. No. Dobrý, nejsem na... Já už jsem si myslel, že budu hned na hnědý, ty vogo. To by bylo velký malér. Ale video, jako jde mi to zatím. O, tady ta hnědá, pozor na ní. Počítají se ovce, stromy, voda. Voda taky může být hnědá. A či ještě může být hnědé. I něco jiného. Nesmí hlavně ovce s ní strávit. Ty krásný. Dotkl jsem se hnědé? Ukáž? Nebyla tam hnědá. Voda se počítá též. Oh, mně nefunguje shift. Počkej, jo, dobrý, funguje. Jo, já to udělám tak. Ne, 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 tam je hnědá, tam je hnědá, tam je hnědá. Dobrý. Musíme to... Dobrý. Jde mi to, já se soustředím, já se nenechám. Vlastně jsem se inspiroval Matymu, děkuji Maty, ale hlavně budu útočit, abych se nemohl dotknout oranžový barvy. Nedotknu se třeba oranžový, žlutý, zelený. No, jako teď na zelené jsem, takže musím vybrat nějaký svět, který není. Je, včely. Včely, včely. Ahoj, včelko. Ježíš, Craft launching, vole. Vytížím se. Oh, počkej, já jsem si myslel, že jsem se dotkl hnědé. To by byl pěkný průser. Počkej. Ne, tam, ne, ne, ne. Protože koukejte, sledujte. No, vidíte. Ne, já jsem se jí dotkl! Já jsem debil! Já jsem se jí dotkl! Dotkl jsem se jí, a škoda. Lidi, to je utrpení. Číslo první je za náma. Ach jo. Naschranou, ach jo. Ty krásu, mě to tak mrzí.